Martine! Dobře. Výborně, výborně. Krásný bal. Martine! Bouchaj! Dří, Peťane. Krásno, Beppo. Petíno, nádherná střela, nádherná. Tomáši! A pojďme na to! Dva ten centry. Fantastický, fantastický. Tomáši, to je ta práce, když se tam rveš, dostane to někdo jiný. Pánové, krásně. Je nás tu málo, pánové. Výborně, ale... Mačejte se! Dopředu hrajem. Záda přijdou! Záda, a pojď tam! A vazej do gólu! Pavlíku, Pavlíku, to je ona. No. Jdeme tam. Proti, proti. Váši, výborně, to je ono. Kluci, jak pravá, je startovaný. Pravá není prostředný kouš. Tak už se tam tref konečně. Je něco, jsi ve vápně, to je ono, naběh. Offside, offside. Pánové, nevadí, ale krásná akce, jo? Dobrý to bylo.